Ahoj. Zdar. Ne, Janoš. On už nemá té šipy. Jo, a doporučuji vám si dát odběr na tomhle kanále. Ani mi nepoděkuje, že ti dělám reklamu, ani mi nepoděkuješ. Hej, víš co? Hej, víme, kdo je Pedros Game. Až budeme mít live stream, já ti tam napíšu tvůj kanál, ti udělám reklamu. Víš, jak víte, když máte na jednom ostrově, tam jsou 2 truhly? Jo, no, vím. To je úplně divné. Já už nemám krumpáče. Jo, mám už. To se mi... Ale! Já na to kašlu. Rejzme, tak si udělej ten hluk, já už nemám šipy. No to možná se vám objeví i v chatu někdy. Rejzmen si tam zase udělal to. Tam jde. Nemám dost bloku teďka. Ne, Mates! Mates. Tak teď můžete jít spolu na mapu. Si běžte spolu na mapu, ne? Rejzmen tak s Matesem, on zemřel totiž. Jsi tam? Skáču. Jo, už tam jsi. Vidíš mě? Nemáš. No co, to je jedno. Já jak tu šípy? Jo, jeden šíp. Vydal jsi ho? Ne, já s ním furt bojuju. Ale já se nemůžu dostat na ten ostrov. Já už jsem tam skoro byl. Já jsem ho trefil.
Ne, on to přežil. To říct. Já ho furt trefuju tím. Ne, to je nebezpečné, tady spadnu. Víte co? Ty vole, on mě trefil nějak záhadně. Hej papuka, nejsi ve Warp XP, jo, takže ticho. On se zachytil ve vodě. Ne. Tak ho sejmi, skaci. Jo. Zás voda, blbá. Z čeho jsem to získal? Jo. Zás voda. No. Ty vogo. Ne. Jo. Žiju. Zas voda. Teď mě zachránila voda. Ta voda je ale úplně k ničemu, jako fakt. Ryně udělal ostrov, jak minule papucha. No, mám úplně nádherný ostrov, ale... Dobře. Ne. Jo, je dole. Ne, Ty už jsi uprostřed? A kde jsi? On furt žije, to neplá. Blbá voda! Já tu vodu nenávidím. Za co? On si nalovil ryby. Blbec. Co? Teď tam nejsou ryby. Jsou, ale musíš si udělat velké jezero. 2x2. No, minimálně 2x2. Tak. Co já i když tak ráda pro diváky. No, on si tam dělá barikády, já ho kašlu. Chtěl. No, už jdeš. No, došel. Jezdit netrefil mě, šulda. Kde je? Já se neptej. Mně taky ne. On je ve vodě. Teď to můžu využít hodně. Já on se zabarikádoval. No tak... Ty... Ne, on to přežil. No počkat. Vlastně... To nedáš. O co se snaží? Já postupuju furt dál. On sletí. Já jsem... Vyhrál jsem. Jo, Sorry, já jsem spadl. jo, pojďte všichni.